Celý video bez reklam, cenzury a v předstihu můžeš vidět na mém Hero Hero. Odkaz máš dole v popisku pod videem. Díky za podporu. Kdo je hezčí? V dnešním videu budeme hodnotit holky čistě podle vzhledu od té, která se nám líbí nejvíc, k té, která se nám líbí nejmíň. V druhé polovině videa si role prohodíme a holky budou hodnotit naopak nás. Čau, já jsem Jenis, je mi 23 a jdu porovnat holky. Srovnej nás. Já nic nevidím. Já bych to možná ráno nechal tak, jak to ikon je. Když já to tak koukám. Já už normálně sraje. To je správný slovo. Nebo komentovat. Ale nedělám si prdel, jako fakt, že jo. Nejlepší kluk. Ale fakt se nedělám srandu, já bych to fakt takhle asi seřadil, když na vás koukám. Nejlepší kluk. To se třeba fakt jako ještě nestalo, ale je to fakt realita, říkám to fakt. Fakt, že to tak říkám. A musíš říct proč ještě? Holky luxusní postavení. Na prvních holkách se mi líbí temperament, jo, takový prostě, já mám rád takový ty živý holky. Takový oheň, oni jsou oheň. Vypadáte, že docela sportujete. Ty, snažím se. Jsem. Taky určitě zvedáš, veď. Jo, my se možná mohli dát fitko nebo něco. U nás můžeš zvedat. Není problém. Obě. O to druhého místo to je hodně vyrovnaný, bylo to těžký a nechám to tak. Prostě jsi hodně, hodně vyrovnaný jste. Ok, no. Takže to prostě s tím dobře. Ok. Tak jo, no. Ty vole. Tak jo, Jenisi. Jak to, že jsi s tím ani nepohl? Nevím, tak jak se to seřadilo, no, tak to bylo dáno. Takže temperament je to, co vyhledáváš? Jo, je to, já jsem taky. Ale zároveň se to bojí určitě. Nechte ho, vole. Nebojí, on je dobrý. Pičo, já zabiju, hej. Kdo byl na posledním místě? Já, Elza. Jak to, že byla Elza na posledním místě? Nevím, protože já jsem si, je taková méně výrazný typ a moc jsem si ji nevšiml, takže jsem si neměl ani čas jako pořádně zkontrolovat, takže... Takže holky, tip pro ty, můžu? Tip pro ty, kdo chcou zbalit Jenise, řvěte, buďte kurva výrazný. Kurňa výrazný, vypípejte to. Jo, ale a všimne jako si vás. Pak se váš člověk všimne a udělá si názor hned, jo. Hele, holky, Jenis si vás vybral, dal si vás na první místo. Co na to říkáte, šli byste do něho? Takhle, to v budoucnu, člověk neví, co se kdy stane. Jako, otázka? To je otázka? To ví pan Božko. Otázka je, jestli by zvládl v obě. Jestli by zvládl v obě? To určitě ne. To si nemyslím. Ne. Prostě... My jsme docela silný. A my jsme striktní. Každá má toho svýho. That's it. Jsi na posledním místě, tak jak to vnímáš? Proč si myslíš, že ty Jenis dal na poslední místo? Protože mě soudil asi na první pohled. Možná. Jako člověk, který mě zná, tak asi úplně neřekne, že jsem taková nevýrazná. Budu teda opravdu hodnotit jenom vzhled, jo? Elza, běž tam. Běž na třetí. Která? Já? Já. Já? To je tady. Jako jestli budem na posledním, hej. To je jasný. Veru. Jo. Já jsem fakt totiž jakože na úplně jiný typ holek. Jo, ježi, proč mi to říkáš tak smutně? Že mi to je strašně líto, že jsi skvělá a mám tě rád. Když si tě pak sežerou. Nic, pokračuj, jdeme, pojď, neboj se, hej. Těžký, hodně těžký. Přemýšlím na ty vole. Kurve, prostě nepopu do píče. Musíš to říct na plnou hubu. Čas běží, Eriku. Musíš to říct naplno. Všichni ty hodinky ne, prej čas běží. Nechám to takhle. Jo, nechám to takhle. Vy se hrozně bojíte, ale říct jako to... Nechápu. Takže čím tě tak Elza oslovila? Poprvé byla na posledním místě, tentokrát se objevila na prvním. Objasni nám to. Asi protože je bruneta. Brunety mám moc rád a líbí se mi její oči. Diáš se objevila hnedka jako druhá, takže taky kvůli tomu, že je bruneta. A co jí scházelo, že Elza byla na prvním a Diáš na druhým? Nemám rád tady ty otázky. Upřímně jsem nevěděl, koho dát na první nebo na druhý, protože se mi obě dvě líbí stejně. Ale protože tam tak stále nechtěl jsem, aby dělal zbytečný pohyby navíc, aby ušetřil. Děkuju, to si hodnej. Tak jsem to nechal takhle. Vermoro, ty a poslední místo, tak s tím se určitě nespokojíš. Jak je to možný? Veru, miluju tě. On se jenom prostě vyřizuje něco z minula, že jo? Ne, já si dělám srandu. Hej, on je prostě úplně... Ona je můj miláček. Jo? Ale já se s tou nebavím. Ne, víš, co je ústý? Že přestože vůbec nejsiš fyzicky jakoby můj typ,
což teďka znělo na píču, ale já to hned vyrovnám. Tak tě mám nejradši do všech holek. Ježiš, a on umí kecat, ale to nevěřím. On umí kecat. Já v životě. Dívej se mi do očí. Já nevím, já to nepopakuju. To neříkej, že jo. Ne. To všichni víme, že moc kecáš. Mám tě nejradši. Tak jí pohláď. Ty vole, už natáčím asi něco jiného, vole. Holky můžou zůstat. To jsou jiné. Elzo, poprvé to bylo poslední, teď to bylo první. Feeling, jak se cítíš? Co tě na to mám říct? Jsi z toho aspoň ráda, nadšená? Jo. Sympatizuješ taky takhle? S Erikem? V bledě modrým, jo. To se říká, ne? To se říká, ale. To se prostě říká, Venice. No, vidíš? No, dobře, tak se to říká, tak jo. Čau, jsem Lukáš, je mi 26 a můžeme začít. Dej this. Ne, jsem hodnej. Hele, začnem od vpravo úplně, tak tam můžeš zůstat určitě. A tam asi k tomu není co dodávat. Ale co, nevím, nepříjemná od pohledu. Potom Verča. Verča. Může jít na první. Musí říct proč? Energie prostě. Je to lev. Konzečko prohodit. Elza. Předposlední. Taky nepříjemná. Máte prostě takový debilní výraz. Prostě, jakože tak. Zabíjí pohledem. Teďka, koho z vás? Asi vás dvě na druhý. To říkala, že má rád sympatii. Víš, jako blondýn. Má rád oheň taky. Tak on je sám blondýn, že? Ne, jako mně se paradoxně nelíbí víc blondýny, mně se víc líbí jakože tmavší paradoxně právě. Ale z vás takhle víc jakože... Ale to by se líbí ta energie. Mně se líbí oheň. Oheň. Hej, nechci se nudit, chci, aby tam byl nějaký život a z vás jde život. Proč ti čtvrté a páté místo přišlo tak nesympatické v obličeji? Nebo co tam s nima bylo špatné? Tam se koukněte na to video. Uvidí sami. Takže já si myslím, že Práža odpověděl v afektu. Nikdo neví, co mi Práža píše. Zapni to. Je to. Jdu ukázat ten chat. Já jsem nic nepsal. První zpráva na video. Mezitím jsme se bavili o videu. Vidím tam srdíčka. Já taky vidím svoje srdíčko. A končilo to označením na videa. Díky moc. Práže si získala první místo. Očekávala jsi to? Jsem to fakt nečekala. A čím si myslíš, že to je? Přeju všem mír. A čím si myslíš, že to je? Jak to, že zrovna ty si získala to první místo? Má rád oheň, on má rád takovou tu sílu ženskou. Plameny, oheň a tak. A pracovala jsi nějak na tom, aby si se dostala na první místo? Ne, to je tak přirozený. To je přirozený prostě, jako to vždycky vyplyne tak nějak samo, že jo? Počkej. To si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr, tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Čau, já jsem Lukáš, je mi 28 a budu hodnotit holky. Jste si mysleli co? Ne, mi 18, bohužel. Kurva, já nevím, kámo. Ty, Terko. Tebe nám zatím na první. Tkanička. Tak se kouká. Tak já jsem zvědavá, ale mám tkaničku, víš, rozmazanou, tak ho ne. Ty pičo, já nevím. Musíš se vyjádřit. Já nevím, abych to asi takhle nechal. Asi budeš muset říct proč, ale. Tak dělej. Takže jako, jestli se chceš vyhnout, tomu se tam nevyhneš. Vidí se trafně to teď. Tak tebe bych dal na poslední teď, na chvilku jenom. Já ti prdel. On mě pak nemá rád. No, tak se mi to možná líbí víc. No. Janko, prohoďte se jenom s... Nevím. Nevím. No,
má bipolární poruchu na Dvojčata, dvojčata na druhý, prosím, teď vám místo. Já už přeskočila na jednu. A... Já jsem hlavně lepší. Dianko, ty se prohoď na třetí. Pět, vole. No, já bych to takhle nechal, ale takhle to je skvělý. Která část na terce se ti líbí nejvíc? Nos. Přemýšlej, co řekni. Tak řekni aspoň tři části. Jakoby šmolovej, no. Ne, tak jak to řekl? Oči má řekl hez... Nos? Mm-hmm. Oči, nos, arty. Pěkné. Dobře, na druhém místě se umístili dvojčátka, kterého z nich by si dal na druhé a které na třetí? Cože? Které dvojčátko bys dal na druhý, které na třetí? To nemusím říkat, nejsem jsem za jedno. Musíš. No musíš, tak to je otázka, tak oni jsou... Jsou i rozdíly. Jo, no. Já mám třeba jiný... Nevíc. Já jsem se chtěl znat, kolik jim je, ale jsou dvojčata do píči. Dělej! Já nevím. Ty nechte hala. Ty nechodil. Nevím, tebe bych dal asi na druhý. Teda? Neboj se. Já se nebojím. Jsi poluk tomu, jsi dostala první místo, očekávala jsi to a ty sympatie cítíš tak stejně jako on k tobě? Neočekávala jsem to, ale jsem ráda, že Luk Tomá je prostě pěkný. A kdyby tady nebyl Sebastian, tak by byl asi na prvním místě. Wow. Ty jsi prostě buď na prvním nebo na posledním, kamo. To je tak takový jo. To, no to je přesně ono, buď na prvním nebo na posledním, to je prostě... Ale ty jsi to vůbec nečekala, miluješ, nebo nenávidíš. Ale ty jsi to vůbec nečekala, to poslední. Já vím, proč to udělala, ty jo. Proč na mě tak zlej? Někomu nesedíš, ale to jako nevidím, jak vypadáš nebo tak. Ne, prostě, on si něco, se. On si tam něco prostě s něčím bojuje prostě a je to těžký, no. On to dá třeba jednou. Ne, jak, přesně jak řekly holky, buď mě miluješ nebo nesnášíš, tak to je, no. Jo. Nebo už mám bráno. Já už moc dobře vím. Já se jmenuji Sebastian, je mi 18 let. To by 18? A kecám. 23. A takže jsme to udělali. Tak, Dianko. Ano. Hodíme tě na první místo. Jsem bála, Dianko. Líbí se mi tvůj styl oblíkání a máš krásný úsměv, takže... Děkuju. Teď neznám jméno úplně. Terka. Já? No. Dáme tě na poslední místo. Ne, kecám. Na druhý, sorry. Hej, to je tak zlý. Jsem si myslela, že jsi zklamná. Mám rád blonďaté holky a máš hrozně hezký oči, takže... Tak. A no. Ty, sorry. Elzo. Na třetí místo. A takhle bych to asi nějak nechal. Je normální. Všichni absolutně šokováni, jak to, že jsou dvojčátka na posledním místě. Já to nemyslím nějak zle, ale mně se nelíbí ty vlasy. Jo, ale není na ty vlasy. Určitě jsou lidi, kterým se to líbí. Přesně, ale není to úplně můj styl. První místo obsadila Diuš a říkal si, že přednostňuješ blondýnky. Je to pravda, ale má hrozně hezký styl. Krásný úsměv, takže to se cení. Dobře, já nevím, které oči si myslel. Pačí. Co? Čí oči? Jsou zmatané. Další, prosím. Ne! Počkej, ono začíná nevěřit. No jasně, ale o kom se baví, o terce nebo o diance? O diušce. Jo, který oči se ti na ně líbí, když... Co? Má jenom dvě? Víme, kam koukáš. Aha. Které bochy? Aha. Jo, tam... Už učíme. Teď mě to došlo, vole, to se... Jejíma. Já to řeknu ve zkratce. Zkrátka, ten kluk má debilní vkus. O to dělá. Ne, ona je krásná, ne, počkej, ne, ona je krásná, tak jsem to nemyslela, já vím, že prostě nemá vkus, decit. Co to říkáš? Co mám říct? Žen, vzkaz holkám a Sebastianovi, Sebastian určitě vkus má. Jo, pojď, no to je všechno. To je prostě Diuš. Dobrý. Pro někoho ty vlasy jsou prostě moc, jako...
jsme prostě na někoho moc, holky, jak my... to je vždycky, my jsme tumáč. Tumáč, no přitom... a jako kluci kolikrát nepřijdou, protože oni se de facto ne, opravdu takhle bojej, se, takhle se akorát bojej. Ukáže, kdo na nás prostě jako nemá tu sílu. Kuráž, to, chápete? To, jako, to prostě dobí. My jsme ti lvi, chápeš to? Tak už se probere před tou obrazovkou, ty vole! Tak, jestli se vám tato show líbila, tak dejte pořádný odběr, like, koment a napište nám něco do komentářů. A zdravím na všechny. Hej, hej. Takhle, nejsem úplně na exotiku a prážovi neseděj blondětý vlasy prostě. Vypadá takovej neškodnej. Už jsi myslel, že budeš jako po tvý pravý, bohužel po mý pravý. Zároveň mám hodně ráda blondiáky, jenže vy jste oba dva falešný blondiáci, strašně. Janisku. Jaké bylo mazlení s Verčou nakonec? Nebo to mě vůbec. No, nezlob se. Ty jsi prostě vysoký, jo, to úplně... Krašuju prostě, ne, dělám si srandu. Ty budeš poslední. Příjemný. Tak vlastně dvakrát, no. Je to příjemný. Já souhlasím, ale jako jsi pěkný. Prosím tě, Eriku, tamhle druhý nebo první, to je jedno, já vás ještě porovnám.